Nie, że nie lagi tkane po wątku. Nie, nie, nie. Jo. No, ale tam takie. Ty masz u mnie tak. No, ale ja na nie. Ale to nie ma zbytko. Takowo wielko. Ale nie są na zbytko. No, chyba tu tam bude tak pomlácený, jak něco. Už přišli dva lidi. Něco tu tam bylo celou noc, my to pak zapomněli. Takže děkujeme a hezký svátek. Taky, taky.
Hezký Vánoce. Pozdravujte mamku. Tak čím jsme začínali? Co se stalo, přihodilo mě